Hezký den, milí diváci. Já s radostí vítám doktorku Hanu Blochovou. Ahoj, Hani, buď u nás vítána. Ahoj, Alžběto. Na dnešní téma se speciálně těším, moc se těším, protože téma růže a grál jsou taková neotřelá témata a důležitá. Takové tajoplné, to je. Ano, ano, ano. Ono to tak zvláštní něčím jako vnitřně zavání. Ono to není úplně jako neznámé, ono to samozřejmě o tom se i píše jako v západním světě, protože to mě právě inspirovalo, to je krásná knížka, která takhle dokonce i nazvána, ale ta hovoří o tom, jak vlastně v tom okruhu toho vlastně těch potomků grálských oblasti, teda samozřejmě Anglie a Valonu, se rodí nové rodokmeny a ty vlastně mají nějakou duchovní roli. To je známá věc. Ale málo kdo ví, že vlastně historie grálu a růže je autenticky dochována i v naší zemi a vlastně já jsem vystupovala za ta léta úsilí vlastně i cesty, jakým způsobem se vlastně dostává to téma nebo tyto rody a tyto symboly k nám. A to bych chtěla jakoby teda otevřít, protože já vím, že toto téma vlastně bylo nějakým způsobem z nějakého důvodu zamlženo, případně vymazáno z našich dějin, aby se jako neukázalo, že prostě i slovanské země, které měly mnohem blíže k Jeruzalému než západní země, vlastně mají tyto rody, velice významné rody. A zajímavé je, že ty rody jsou vlastně všechny vymalovány ve Znojemské rotundě, ať dělají kronikáři západní, nebo plagiátorští, nebo falzifikátoři cokoliv, tak hod výmalbu z Znojemské rotundy nemohou vymazat. A takže je potřeba se podívat jenom na tu živou historii v tom výtvarném umění v rotundě. A najednou vidíme, že všecko je zachyceno v malbě. No ale protože ta rotunda je špatně vykládána českými historiky, vlastně se to celé nějakým způsobem kosmou, to je velmi větší falzifikátor našich českých dějin nebo českomoravských dějin, jako přetavilo v jiný systém, tak pořád jakoby máme nějaký zvláštní pocit vákua, že tady nějakých 300 let nebo 400 let schází a my nevíme, co se jako dělo na slovanském území, ale ono se dělo úplně všechno jako jinde, jenomže to naše jakoby neexistovalo. A to je potřeba právě teďka obhájit a otevřít, protože jsme národ, který opravdu má velice prastaré kořeny a mnohé ty šlechtické a královský rod měly právě kořeny královské. A to je potřeba vědět. My víme o Karlovi IV., který vlastně se tím jako vykazoval, že jo, jako ve své prezentaci a všichni ho uznávali ve světě nebo v Evropě. Stejně tak svatého Václava, který byl stejně uznán a proto musel zahynout, protože konkurenční oblast Franské říše, která si vlastně osobuje právo na vlastně ovládat Evropu, že jo? Říše, nová říše římská, alias německá, najednou znám z našich dějin prostě vysekává důležité oblasti a my si vlastně díky tomu těm záznamům těch kronikářů franských jako myslíme a pak to vlastně přejali naši kronikáři a dějepisci, že tady vlastně nic nebylo, že Slované byly nějakých, prostě byly na těch nějakém, prostě v nějakých chatrčích. Pak sem přišli teda konečně teda někteří jako teda nějak vzdělanci, ještě ta Byzanc, ještě potřeba tu Byzanc malinko potlačit, jo. Nejlépe počkat si, až přijdou frančtí kněží. No a pak se vlastně už jen bavím o tom, jak Franská říše, vlastně alias Karlova říše velká, ty Slovany na východ od své země vlastně začala vzdělávat. No a tím pádem ty dějiny jsou jakoby pozvolná překrucovány, aby vznikla dojem i v našich budoucích generacích, že vlastně my jsme jakoby nevýznamní, naše dějiny jsou vlastně jsme vychováváni západním sektorem. Východ byl smazán, tam samozřejmě to je jakoby nějakým způsobem nečitelné. Pravda, tam vtrhli Turci, Arabové, takže opravdu spousta věcí zničena. Slovanský řad napaden, takže to i je jednoduché vymazat tímto způsobem, těmi všemi útoky a těmi vlastně těmi migracemi. No a najednou se ukazuje, ale tak to vůbec není. A moje hlavní snaha je ukázat, že naše dějiny vlastně Slovanů nebo tak středních Slovanů jsou spojeny opravdu s velice duchovními liniemi, které mají vazbu na Hyperboreji. Předtím ještě na Labutě, já jsem o tom mluvila v minulých dílech, že vlastně naši hvězdní předci mají své původy spojené tedy s těmito typy souhvězdí, a to bych znovu zopakovala možná.
Labuť, Lyra jako prvotní výsadky, dále Orion, Sirius, jako by ta migranti hvězdní. Poté jsou hvězdí jednorožce, velmi důležité, a tam je právě ta už ta růže, o které budu mluvit, protože jednorožec, bílý jednorožec, dneska velice ožívá v dětském světě, všichni chtějí mít děti, holčičky, jednorůžky, že? Ano. A růže také ožívá, protože jednorožec a růže je vlastně součástí souhvězdí bílého nebo jednorožce. A tam je zajímavá mlhovina, jsem tomu už mluvila minule, ale znovu zapakuju, Rosetta, růže, která má dvě zvláštní takové charakteristiky. Pokud se pozoruje dalekohledy v jistém spektrálním teda jaksi nastavení, tak má barvu červenou. A pokud se zvolí jiné spektrální, teda já to moc nerozumím, ale tak to můžeme si představit, takové spektrální naladění, tak má barvu bílou. A tyto dvě růže, červená a bílá, jsou úplně základním jakoby pochopením symboliky jaksi inkarnace a hlavně potom i teleportace z tohoto okruhu hvězdného, který ale samozřejmě má předtím své předky dávno na tom Orionu, na tom Siriu, v tom malém psu, samozřejmě na té labuti Lyře. A vlastně postupně nám dává tady jakoby základ naší civilizace. Ale ještě musíme k tomu připočítat poslední civilizační vrch, která jdeme po té hvězdné válce. A to je tedy vlastně hyperborajská kultura, která se nám sem dostává ze severu. O tom jsem také mluvila, vlastně, která má vazbu na velkou malou medvědici, na Orion a na souhvězdí Lva. A to jsou naši konkrétní předkové, jako teda už teda přímo inkarnovaní, ale oni byli všichni inkarnovaní, ale občas si ještě odlétli, protože měli ty hvězdné původy. Tento poslední vrch, nebo jak bych řekla, ta kalpa civilizační, vlastně ona už opravdu očekává tedy už nám, jak se neodlétá zpět, zůstává tedy, jak si osidluje ty čtyři ostrovy hyperborejské. My je známe pod těmi názvy, my je známe z slovansko-árijských véd, ty názvy těch obyvatel, Haárijci, Daárijci, Raséni a Svagové, kteří vlastně už nám tvoří prapředky té bílé civilizace, která je spojena s našimi prapředky keltského původu, kteří migrují po tom kataklizmatu spíše do západního světa a pak toho slovanského původu, ty vlastně migrují přes střední Evropu na jih až teda do Indie a zpět. A to jsou vlastně naši prapředci, kteří vlastně mají se hvězdný původ, ale díky tomu, že mají ty původy kombinované s těmi všemi předešlými souhvězdími, tak můžeme říct, že úplně nejstaršími původem těchto bílých ras je vlastně labuť. To se prostě mluvila labuť Lyra. Hovořím o této konkrétní civilizaci. Neříkám, že by tady nebyly jiné hvězdné výsadky. Samozřejmě těch je, o tom byla řeč. Ale já sleduji tuto linku, která se týká našeho národnostního okruhu a hlavně Středozemě, čili našeho konkrétního, naší role. Jo, a o té roli já bych chtěla mluvit, protože ta s tím grálem a s tou růží a s tím vším, co tady vyprávím, vlastně velice úzce souvisí a třeba pochopit, jak to v těch našich dějinách opravdu bylo. A opakuji, že vlastně vše je vyobrazeno naprosto, prostě naprosto se všem všudy na zemské rotundě. A pokud by, já jsem někam byla nedávno ze studenty, se podívat a tam paní provodkyně vyprávila takovou tu klasickou jakoby prezentaci a já říkám té provodkyni, prosím vás, jak můžete v centru Velkomoravské říše vyprávět lidem, že to je scéna, ta oráčská, kde je Přemysl Oráč, proti němu Libuše, když přece víte, že Přemysl Oráč se vztahuje ke Stanicím, k Čechům. A tady jste vlastně na území výsostném Velké Moravy, můj Mírovců. Jak vás může napadnout vyprávět, že toto je Přemysl Oráč? A jak vám může napadnout říkat, že svatý Václav je tamhle ten panovník v pláště, když nemá tu helmu? Tu helmu má ten panovník naproti, ale ten je bez pláště. To znamená, že to je evidentní, že v podstatě svatý Václav vládl v Čechách, byl bez pláště, protože v té době ještě byl Čechy lénem vlastně Velkomoravské říše. Tak to přehodnočte. A teďka pozor, paní samozřejmě má jasný pokyny, má prostě propozice od muzea a vzniká obrovská nevraživost vůči třeba mimo nějakému prezentaci odborné obci, protože oni mají nadiktováno, jak mají prezentovat naše dějiny. Takže vidíme, že už tady začíná neúcta vlastním dějinám. My víme, že vlastně Čechy a Morava byly vždycky výsostným územím, vždycky byly propojeným. Akorát se střídal jejich prostě samozřejmě role. Jednou vládla ta, jednou tak. Ale protože je to tak vždycky v těch mocenských příbuzenských vztazích nastavené,
tak končí to tím, že ten rod, který vlastně na konci vyhrává, tak se snaží úplně zamlžit, jakoby uříznout ty prastaré kořeny. No ale Karel IV. Vlastně, který se pokouší udělat takovou jakoby opravdu propojku se vším, tak se pokouší znovu ještě to dát jako už do toho prastarého teda původu toho svého rodu. No jo, ale už nemá úplně přesně ty konkrétní informace, už jsou prostě zamlženy těmi Franky. A to se teďka právě pokouším dostat do toho původního modu, protože ono to lze číst. Člověk, když už má nějaké duchovní vedení a má dokonce k tomu i nějaký diktát, tak už není velký problém ty dějiny dostat jako v takové podobě, že prostě víte, jak to opravdu bylo. A v tom je obrovská milost, že teď máme roli. A pokud bychom to položili na neznalosti vlastních dějin, na těch nejstarších, nemůžeme nikdy tu hrdost sobě objevit. Tu takovou tu formu té služby. To není vyvolenost, že bychom tady byli v prsa. To je služba. A ta služba je velice namahavá. A abychom tu službu dokázali vykonat, tak musíme znát svůj původ. A to celé. Tak tu se snažím ve své nové knize, na které dlouze pracuji. Je to velmi namahavé, protože opravdu poctivost tady je důležitá součást toho díla, aby to nebylo zkreslené. Hani, pokud teda prapůvod Slovanů spočívá v Laboti a v Liře, tak nějakým způsobem bychom tady měli mít otisknutou tu povahu, tu náturu těch Labutí a Liry. Takhle, to jste probírali už minule. Já jsem o tom mluvila, že vlastně... Přímo konkrétně na Slovaným No, ale to s tím souvisí. No? To jsou prostě civilizace tehdejší, které tady se dostávají v obřích civilizacích většinou, kteří vlastně nějakým způsobem jsou nenásilní, harmonii prezentují, obětaví, nejsou ochotní, samozřejmě pro ně je hlavní prostě samozřejmě ty hodnoty ctnosti, takže to znamená, to jsou takové ty labuťanské, samozřejmě říkám, že to bylo vždycky dodrženo, ale Lira Labuť pracuje na úrovni tedy prostě harmonie a Lira zvuku. Zvuk a harmonie, ale protože zvuk jako je postavený na harmonii, tak když se vezme, že liranské civilizace prostě přinášejí zvuk, labuťanské přinášejí tedy formu tedy provozu svým jakoby jako v té tělesnosti, tak pak je automaticky, aby se žilo v nějaké harmonii, tak v podstatě je tady harmonie jako primární. Nejenom harmonie, ale taky samozřejmě vztah ke Gáje, že jo? Vztah ano, prostě ano. K bytostem. Jo? Taková to, co vlastně dělá Slovany, čili nejsou agresivní. Mm-hmm. Samozřejmě dokážou bojovat, ale nejsou primárně agresivní, nevyvolávají konflikty, pokud nejsou k tomu donucení. To bych řekla. No a ta druhá, ale potom se samozřejmě dál jako vyvíjí to. Ta povaha se stává syntézou všech těch hvězdných. Vítá, no jistě, teď v našem genomu je tolik sekvencí hvězdných národů. Ale já bych se chtěla zaměřit na tu poslední etapu, protože ta poslední etapa vlastně máme v sobě znovu tyto věci objevit. Ty jsi to chtěla naznačit. Ano. My se musíme zpětným chodem, vlastně ono se historie odehrává zpětným chodem teď. My přepolarizováváme. Musíme vrátit té původní harmonii, úctě a k těm ctnostem těch prvotních výsledků, které neměly v plánu ani genocidu, ani boj. Prostě bylo to opravdu nastavené na harmonii. A ta harmonie se musí nějakým způsobem, co se ještě dá v tomto systému, nastolit. A právě to nastolování té harmonie je komplikováno tím bojem těch polarit, neboť ty jiné národy, třeba konkrétně anglosaský národ, tvoří druhý pól. A my se s tímhletím de facto musíme vyrovnat nějakým způsobem, který by nebyl destruktivní. Jo, čili ale se chtít jít, jak říkal Ježíš, nastavit druhou tvář, když má se proti sobě dělat. To dneska jako to tak jednoduché není. Takže prostě myslím, že potřeba jako nastavit trošku jiný způsob vyrovnání v určité agresivitě toho těchto třeba národů, které toto nesou a mají to vlastně v popisu práce. To bych nechtěla nějak rozebírat, proč to mají jako takhle jako hlavní svoji výbavu. Tak to prostě je v dualitě. Tak si myslím, že bych zmínila ráda spíše to, co nám tady jako nám, jako naši českou a moravskou státnost může podpořit a hlavně to, tu harmonii objevit. Protože název, teda, nebo ten princip růže a grálu, nebo jednorožce, bodce a růže, to jsou vlastně symboly už rodu, nám ukazuje, že ten bodec, ten jednorožec se symbolem mužským, ten má ten roh, který vlastně může být nejenom jako rohem, který jaksi proráží temnotu, nebo prostě čistí, jak se říká v té legendě, vodu od jedu,
To je symbolika legendy o bílém jednorožce nádherná. Možná bych ji potom prostě třeba i prezentovala, protože v tom je všecko ukryto. Ale a vlastně on nalézá úkryt prostě v lůně zlaté bohyně. Tam je ten symbolický prostě spojení těch principů krásně v té legendě uviděno. A ta růže zase na druhé straně symbolizuje to, ten mystický princip té velké bohyně, která se neustále vyvíjí. V době pohanské to byla bohyně matka země a její prostě aspekty živlové. Později to v křesťanství přešlo tedy v Panu Marii a její aspekty, třeba Maří Magdalénu, to byly dvě ženy samozřejmě, a každá měla jinou funkci. Takže ono to křesťanství, kdyby to bylo v tom původním nastavení, tak by pouze převzal atributy té kultury kaltsko-slovanské a té bohyni, té vesně a těm různým aspektům živlovým by dalo pouze jiná jména. A my bychom nadále prostě byli v tom jako matriarchálním nastavení, v tom té rovnováze, v té harmonii. No jo, jenomže celý novověk, vlastně, nebo středověk a tak dále, starověk, pracuje na tom, aby vlastně tu bohyni potlačil a nastupuje patriarchát. Ale v tom smyslu, že se vzniká státnost, vznikají patriarchální rody, už se vlastně dědí vláda po mužské linii, že jo? A už začíná ten boj těch polarit. Protože samozřejmě mužský princip, jeho princip je bojovnost v podstatě. Tam nemůžeme chtít od tohoto principu nějaké vyčkávání. To znamená, že i v naší oblasti, která byla opravdu nějaký jsme nastavena pro harmonii, se rodí ten model toho státu, že jo? Ty rody spolu soupeří, ty původně harmonické rody, jako byly teda, o nich já budu mluvit, se stávají rivaly. No a pak to končívá těma, všude v Evropě, vlastně vyvražďováním rodů. A na konci ten, který je nejbojovnější a nejvíc jako odvážný, tak zvítězí. Ale u nás taková zvláštní výjimka, nebo výjimka možná to je všude, ale řekla bych, že tady to vidím jako nejčitelněji, že tady u nás bojují tři grálské rody vlastně po rozpadu Velké Moravy o jakési prvenství. A vlastně oni jsou všichni vzájemně příbuzensky provázaní. Takže vlastně nakonec ukazuje, že ten vítězný rod bodce, jak mu říkám, nebo teda jednorožce, anebo tedy budoucí Přemyslovci, kteří navazují na Mojmírovce v té rotundě, postupnými kroky, které vlastně v tom státnosti činí, tu svoji vyvolenost jakoby potvrzují. Vyvolenost, myslím tím, jako v rámci těch aktivit, které za nimi jsou vět. A není vůbec pravdou, že by nebyly vzájemné, že by se vzájemně nevyvražďovali. To není tak, že by tady oni byli nejhodnější. Ale ty ostatní, podstatě nějaké jsem v té historii, jak si v těch bojích, těch tří grálských rodů, nakonec prostě ta milost, ta role přešla na ty pokračovatele Mojmírovců, čili teda budoucí Přemyslovci. Ten název samozřejmě říkali minule, že Přemyslovci je výmysl až Františka Palackého, že vůbec takhle, tak se, já jim říkám, já ti řeknu, to jsme probírali, já to řeknu takhle to řeknu, aby to bylo úplně nejsnažší. Prostě já sleduji provazování svatých žen, které přicházejí z východu přes Byzantskou říši a přes slovanské země na naše území přes Turecko. Tady máme úplně jasnou cestu, kdy vlastně tyto komunity, já se možná vrátím do té nejstarší éry, aby se pochopil ten směr. Když se vlastně rozpadla tady komunita apoštolek, protože zase opakuje Ježíš ve škole pouze apoštoly, ale apoštolky, také vymazáno z dějin církví katolickou, kteří vlastně na rozdíl od těch apoštolů prostě opravdu ctili původní mystické učení. To znamená, že vznikaly duchovní komunity v čele s diakonkou, čili tam bylo evidentně, že ty kněžky, tehdejší kněžky těch různých kultů, postupně přebírají tu roli těch jakoby už teda nastavených helenisticky nebo řekla bych gnosticky nastavených kněžek, které sjednocují proto své učení podle tedy Ježíše. Ale protože Ježíš je vlastně egyptský zasvěcenec okruhu Toftova školení v Hermopoli, tak logicky vidíme přesměčku mezi Egyptem, jdoucím do svaté země nebo teda do oblasti Palestiny, kde se prostě sdružují kněžky různých kultů, ale největší prim nesou ty kněžky bohyně Isidy nebo Esety, protože oni navazují na egyptskou jakoby schop, jakoby dovednost. Takovým centrem toho jakoby školení, neboť byli všichni vyštváni z Jeruzaléma Římany při tom té římské válce, tak je vlastně Efes a západní Turecko. Tady se rodí první grálské rody, ale z tohoto Efesu některé z komunity odcházejí do Sýrie
A zakládají vlastně jako takové rodové komunity, které se živí zemědělstvím. Vinárev, olivy, podle toho, kde žijou. A hodně těch komunit právě je duchovních. V Sýrii tehdy vzniká až 800 kamenných sídel a vesnic a měst, kde vlastně jsou kosmopolitní komunity, které mají v čele diakonku. Mají vlastně dům setkávání, muži i ženy podle původního vzoru. A ty ženy vlastně jsou duchovními učitelkami, jak to bylo ve starověku, prostě kněžky. A to se k nám dostává, o tom chci právě mluvit, abychom pochopili, kdo byla Ludmila, kdo byla svatá Orozie. To nebyly katolické, jak si světit, to byly kněžky. Ale protože církev už potřebuje novou verzi, tak to vlastně přeznačkovává. K tomu se dostanu. Čili tyto komunity vlastně začaly být vytlačovány nejprve, myslím, apoštola Pavla. Protože samozřejmě první, co se postavilo proti Ježíši a proti teda těmto komunitám, byly misie římsko-židovské. Čili Pavel jako nasazený, tedy hlavní, tedy jaksi misionář, který vlastně infiltroval do skupiny a stává se hlavním pronásledovatelem těchto kněžek a dalším takým infiltrovaným teda jedincem je Petr. A apoštol, který pak stává papežem prvním. Takže vidíme, jak se do té skupiny původní jako duchovních skupin Ježíšových infiltrují už teda ty archonti, jak říkám, a ti pracují úplně systematicky, jak to bývá i dneska zvykem, na rozložení toho hnutí. A vlastně hlavně je tam problém, že se musí z toho systému ženy dostat. To znamená, že se musí ponížit a vyautovat. A to se povedlo jednoduchým způsobem. Ty všechny kněžky nějakým způsobem byly u kultu těchto bohyní, že Isity, Eštary. Všude byla praktikována kultická prostituce, což ale nebylo součástí všech kněžek. Ale to byla úžasná záminka pro tyto pány, kteří jako hlavní cejch prostě byla prostituce. A tak se odrovnala Máří Magdalena, tak se prostě odrovnaly apoštolky. Prostě oni byli osočeni z prostituce. Buď to byly ukamenovány, nebo prostě byly často vyhnány. Že jo? Jenom některé se teda podařilo fungovat a takovou tu hlavní apoštolkou, teda Máří Magdalena, která odešla do Arménie s apoštolem Bartolomějem. To je taková hlavní duchovní teda pár. Ještě prostě pobývali společně samozřejmě v Turecku. A Ježíšova dcera, která se dostává teda do západní Evropy, do Aragonie. Víš, Arménie, Aragonie, velká narážka. A potom nám z toho vyplývá vlastně v Aragonii se nám objeví Orozie, naše první světice moravská. Neboť to byla potomkyně těchto komunit apoštolek. Takže vidíme, že do našich zemí, teďka to zhrnu, tyto komunity se vyskytují v Sýrii, v Palestině, v Turecku. Buduje se nová verze křesťanství nebo té Ježíšovy nauky, jakoby takzvaná grálská církev, která nese v rovině vlastně ta harmonie, duchovnost, ale po tom vzoru těch kněžek. Kněžky do toho 6. 7. století jsou dominantní. Marně se snaží apoštol Pavel, Petr, římská říše to rozložit. V těchto částech, kde jsou Slované, kde jsou Kelti, nemají šanci. Což právě ten hlavní boj teda těch církví. No a pak vidíme další takový fenomén, že vlastně kromě té ženské církve nebo té grálské se ještě rodí taková asketická církev v Sýrii, která nám jde z okruhu samotného Ježíše, který se prostě rozhodne v té, on samozřejmě má dvě tváře. Jedna je ta helenistická, mladý, bezvousej, který vlastně podporuje hnutí těch žen a vlastně dává na odiv tu gnozi helenskou a tu egyptskou. Ale později přechází, opouští komunitu, samozřejmě ukřižování nebudem probírat, to já jsem vymyslel, samozřejmě církevní, i když tam samozřejmě proběhla nějaká taková inzultace, odchází do Sýrie, kde se spojí s těmi syrskými askety a vznikla tady asketická církev syrská, jako druhý extrém. Mm-hmm. Takže celibát, mužská nejlépe, prostě nejíst, být na sloupu, jo, prostě absolutně, a to pak směřili do toho východu, do Indie, že jo, to je ta druhá verze. Obě dvě jsou čisté, poustevnictví, askeze. Ale to jsou dva extrémní teda světy. Ten asketický vlastně přináší jakoby už proměnu v ten patriarchát a ten grálský systém, který se pasuje na slovanské a keltské země, nebo vlastně ta jedna odrůda, tomu není třeba rozlišovat příliš, tak vlastně přináší to učení ještě to Ježíšové v té rané fázi, kde vlastně ta mystická cesta je nejdůležitější a ta žena tam hraje jako duchovní bytost zvláštnou roli. A pak se najednou jakoby, už jakoby převede v té nové verzi do toho patriarchálního modelu té církve mužské celibátní. Teda taky navazuje na učení Ježíšova, ale v jeho pozdní fázi.
Takže vidíme, že to všechno jako má svoje opodstatnění. No čeho pak se samozřejmě chytne římská říše, rozpadající se, že jo? Do toho učení, které dává prim mužům, protože římská říše, samozřejmě víme, jsou to je komplex, který je velmi patriarchální a kněžky absolutně neuznává. Čili tady vidíme tedy ten přerod. Říkám to proto, že teďka musíme chápat naše postavení. Naše země byly samozřejmě pod tlakem římské říše rozpadající se, ale naštěstí k nám se příliš jako teda jejich vlivy nedostávají, pouze okrajově taková ta hraniční zóna, třeba Znojmo bylo velikým antickým městem, než ta zničeno katastroficky Maďarsko částečně, až teda k tomu Dunaji, a oni šli ještě dál, ale jak ubývala síly, tak ty Slované prostě se postupně dostávali do těch oblastí v tom prvním až pátém století až po Jadranské moře. Čili můžeme říci, že migrace Slovanů z nějakého důvodu, která byla dána asi katastroficky, se dostává do celé Evropy, vlastně přes Černomoří, přes Byzantskou říši, teda vlastně až do Jadranu, do Korutan, Štýrska. Hranice tvoří vlastně ještě Lombardie byla slovanská a takovou tu hraničním jako pásmem, jdeme tomu dnešní Bavorsko, i to bylo části slovanské. No a potom celý, čili Slované vlastně přichází jako mocná, jakoby, ale to je ta, už to nejsou ty původní potomci Hyperboreců. Oni mají trošku jiné kořeny, ale navazují na to. Mají tady tu souvislost vlastně na tyto Slované obsazují obrovské území, celé severní Německo, že jo? Prostě ta území bylo slovanské. No jo, ale to bylo po katastrofě. Celé první a páté století římská říše se rozpadá a potřebuje získat jakoby nějaké nové nástupce, takže obsazuje Galii, že jo, v podstatě a tak dále. Teď to zkrátím už. Ale naše země, řekla bych, ta Středozem, zůstává neustále bez tlaku toho Říma. To znamená bez tlaku teda toho vojenského sektoru, který je násilný. To je ta agresivita dnešních třeba států spojených. To jenom vzali jinou roli. Jako jo. To jsou prostě pořád stejný, házíme tady mimikry. No jenomže římská říše, když se rozpadla, tak se znovu obnovila roku 800, kdy Karel Veliký se rozhodl, že má královské kořeny a že vlastně on je novým římským císařem a začal tak si teda v podstatě obsazovat Evropu. No kam šel? No samozřejmě šel na východ. A to je naše role. Prostě hraniční pásmo Krušné hory je potřeba překonat. A Frankové straží pasti celou dobu vlastně chtějí ty Slovany znovu vytlačit. Takže když se podíváme na mapu Velké Moravy, tak vidíme, že vlastně tady bylo mnoho slovanských kmenů, které osidlovaly obrovské území. To jde už od 5000 před naším letopočtem, Vinidé. To je dávná historie, ale to je fakt dávno. Ale v každém případě vidíme, že Frankové, čili germánské kmeny, poté, co vytvořili první státní útvar, se pokoušejí zpátky teda jaksi obsadit ty území. No, což je taková ta klasika, co týká našího teda. No a v této fázi se nalézá naše historie, kdy ty prvních pět století působí kněžky. To se můžeme bavit o tom, kdo to bylo Libuše, že jo? Kdo to byly kněžky z Pálavy, kde byly hlavní kultiště bohyně Matky Země. To všechno dneska můžeme načíst. To já o tom bych samozřejmě třeba ráda i promluvila blíže o těch svatyních růže, anebo těch svatyních, které se stahují k jednorožci a rozetě. Jiná kapitola. A s tím souvisí i ten mýtus právě o dámě s jednorožcem, která tvoří ten princip toho duchovního splnutí principu. Ale konkrétně naše dějiny. Když si vezmeme, že vlastně ty komunity, které žily v Sýrii, ve Svaté zemi a vlastně oblasti Turecka a Černomoří, či na území budoucí Ukrajiny, vlastně Ukrajiny a Rusy, tak vlastně to byly slovanské komunity, které vlastně se rodí jako první, přijímají to poselství těch ženských komunit. Tam vzniká první královské křesťanství, proto taky samozřejmě to mělo být vymazáno. Že? Aby to nebylo zřejmé, že jsme tady byli jako v jakémsi předstihu, než to asi třeba i ta oblast Artušovská je mladší fáze než tady ty komunity. No a teďka si představ, že vlastně ty rody se stěhují pod tlakem. Přichází Arabové, kteří vytlačují, že jo, samozřejmě ty komunity mají jiné náboženství. Předtím ty misie pavlovské vytlačují a oni tyto komunity, těch duchovní komunity, jdou k nám. Jdou prostě buď to po souši, přes území, jak říkám, Černomoří až k nám na Moravu a do Čech, anebo jdou po moři, po těch námořních stezkách a potom jdou do Pyreneí, Španělsko, Avalon, Anglie a Skotsko. Naším hlavním partnerem je Skotsko. To je země růže, podobně jako naše země. To je partner duchovní. A tím pádem, to nejsou samozřejmě anglosasové, ale to jsou Kelti kombinovaní s jinými kmeny.
Takže proto já říkám, že je potřeba dneska rozlišovat původy těch národů, jaký mají vztah k růži a k grálu. No, když to takhle zhrnu, tak si představím teda, že putují ty rodiny, které jsou vytlačovány a přichází na území Slovanska. No a tam nacházejí ku podivu přijetí, protože Slované, jako jejich jim nepřipadala tak příliš odlišná jaksi spiritualita těch ženských komunit. Oni měli prostě svoje bohy, že jo. Neříkám, že byli všichni matriarchální, ale byli schopni přijmout různé prostě bohy a ty ženské bohyně byly pro ně srozumitelné a uctívali je. Když přišla nějaká další skupina, která měla, dejme tomu, jako hlavní bohyně, bohyně růže, panu Marii, tak prostě cizinci tak nazývají nějak jinak, že jo? Ale de facto stejný princip. Takže tyhle ženy svaté, ženy, které byly už zpřízněny právě s těmi apoštolkami, už mířím k Máři Magdaléně po ženské linii. Pozor, opakuji, Máří Magdaléna neměla děti s Ježíšem. Bylo to v plánu, bylo to v božím plánu. Nevyšlo to. Tady je vidět tu důležitá. Ona teprve až v Arménii se zblížila s Bartolomějem a potomci grálští po ženské linii jsou od Máří a Bartoloměje apoštola. Taky proto u nás máme velice významné svatyně svatého Bartoloměje, k tomu se dostanu. Když to Ježíš, jak to píše ve své knize Ženy v životě Ježíše, měl děti se svojí nevlastní sestrou Marii Salomé. Tím vznikaly dvě grálské linie. Mužská, která jde od Ježíše, 50% pokrevenství svaté, protože po mužské linii geneticky lze pouze přijat 50% krve. A po Máří Magdaléně pokrevenství, tady 100% grálské, od Máří a Bartoloměje. A to říkám proto, že tyto rody už se, když k nám přicházejí, dokáží rozlišit. Kněžky, které nesly pokrevenství po Máří Magdaléně, samozřejmě po staletí udržované a kontrolované, to byly rituály, které jako nemůže člověk nemohl nějak obejít, to se prostě dokázalo poznat podle vyzařování krve, byly nostalkami takzvané bílé růže, čili bílé. A vidíme vazbu na rozetu. Rozeta jako tedy mlhovina v jednorožci souhvězdí. A muži, kteří nesli pokrevenství po Ježíši, byli nositeli červené růže. Takže k nám přicházejí tyto linie na území teda Slovanska až tady Morava dál. Nesou tyto dva hlavní duchovní symboly. Červené a bílé růže, ty kněžky, ty ženy. No a si představ, že vlastně oni ale samozřejmě se postupně tady zabudovávají v těch komunitách, protože oni byli vyhnáni z jejich domovů, že jo, ty Arabové a později Turci, tady to ještě byli Arabové, vyhnali a oni vlastně tady zastavují na Moravě, právě taková hlavní první, jinak v Černomoří byly komplikace, tam byly často velice, jakoby stávají na území Ukrajiny, kde se rodí první ty duchovní komunity, protože taky dneska ta Ukrajina je takhle ostřelována tím západem, protože to je velmi duchovní krajina a to bylo třeba rozbít. To anglosasové se o to samozřejmě snažili. To je celá krajina nebo spíš ta západní Ukrajina? No to, co šlo od kolem Černomoří. To, co dneska vlastně vidíme, jižní, kde se vlastně o to nejvíce bojuje, protože to jsou velice duchovní krajiny. Samozřejmě Kyjev byl prvním centrem jakoby teda i teda, že, spirituality, velmi důležité. A to, že to dneska vlastně ten západ likviduje, jako tak to opravdu svědčí o tom, že se o tom ví. A že to je úplně zničený. Čili pokus tady je zničit tyto území, protože když to nejde po dobrým, tak to půjde po zlým. Když to řeknu takhle. Ale pojďme do historie. To je zase jiná kapitola. Nechci tady otvírat kapitolu, jak Ukrajina prostě byla zničena na objednávku. Takže chci říci, že tady jdou ty komunity vlastně k nám přes tu ukrajinskou přes tu vlastně oblast a zanechávají tam ty rody. Ty rody ale jsou v blízkosti Byzantské říše. Byzantská říše je východořímská říše, která vlastně má obrovský vliv jako na slovanské země kolem. A je potřeba znát historii, že Slovanská říše, vlastně Slované byly partnery, ale i proti bojovníky nebo bojovníky proti Byzanci, ale přesto v té Byzanci se také zakotvily některé grálské rody, které potom se ale k nám dostávají zase postupnými jaksi migrací. A už jsem natáhla konečně na té Velké Moravě, na té Jižní Moravě, protože Černomoří nebylo vždycky, jakoby, jak řekla bych, tam byly různé pohromy. Jo? Ono se právě potřeba vědět, jako kudy migrovaly ty skupiny těch kněžek. Oni šli Černomořím, čili přes Ukrajinu, a druhá část šla přes Turecko spodem, přes Bulharsko. Jo? A docházejí vlastně k nám po těch nížinách a poznáme podle toho, kde se pěstuje vinná réva. To znamená Moldavie,
samozřejmě jižní Ukrajina. A první je vlastně potom jižní Slovensko, jižní Morava a Mělnicko. Jo, to jsou taky hlavní lokality, které můžeme označit jakoby symbolicky, kam doputovaly kněžky rodokmenu Vinného keře. Neboť oni jako hlavní symbolickou plodinu, která vlastně byla i symbolická, i duchovní, i pro ně vlastně obživná byla Vinná réva. A takže můžeme krásně po té mapě a pak samozřejmě putují dál do Francie, až do Skotska, ale tímto způsobem. Na těch územích, kam přicházejí, se nejprve usazují ženy. Mužové, jako ochránci, zanechávají v rodech místních, slovanských, své ženy, protože už se o ně postaráno, a dál migrují na západ podél řek, jak bylo řečeno z vyšších míst. Protože podél řek to bylo bezpečné, že jo? Protože těmi hvozdy všemi nešlo. Z toho vychází, že na západ se postupně spíše prosazují ty grálské linie mužské, kdežto ty ženské zůstávají na územích tedy cestou. Ale potom moře to bylo zase obráceně. Tam se prostě po moři jeli samozřejmě ženské a pak ti mužové šli zase na východ. Tak to prostě spolu šlo proti sobě pěkně. Kdy se potkávají? No samozřejmě ve Středozemi, čili v Kotlině České Praze. Když to řeknu zjednodušeně. Kde je vlastně takový průnik těch línií. No a když se vezmeme, že vlastně tyto svaté ženy, jak jim říkám, pracovně nesly pokrevenství a spojují se s těmi našimi slovanskými rody, tak tady vznikají první rody grálské, na počátku matriarchálně orientované, ale později samozřejmě patriarchálně orientované, tak to je hod historie. A na západ jdou muži ze stejných rodokmenů, kteří se potkávají se s těmi keltskými ženami, v tom západě pak je více keltské, a tvoří tam vlastně rodokmeny, které jsou zase spíše orientované tedy na kristovskou linii a u nás na Máří. A ty rody jsou ale známy. Oni nesou svoji genealogii samozřejmě v sobě. No a toto všechno zachytává právě úplně úžasně v obraze Znojemská rotunda. Kdo tady v 9. století, možná ještě dříve za Sáma v 7. století, mimochodem Sámo, k tomu se taky dostanu, žádný francouzský kupec, významný slovanský kurotanský vévoda, zelené růže majitel, který je prostě velice úplně jiná historie, tak vlastně to jsou rody, které šly ale i do jižního, samozřejmě dnešního, když celé Rakousko bylo slovanské, že jo? To všechno je obsazené později. Takže to byly slovanské země. No tak kam oni jdou? Oni jdou všemi směry, přes severní Itálii. Všude byly Slované, dokonce panuje taková představa, že když vlastně Rostislav vyhnal Pribinu z jižního Slovenska, tak kníže Pribina se přestěhoval do Korután mezi Slovany a tady vlastně působil. Korután je to vlastně až Štýrsko, jižní Rakousko, že jo? To už hraničí se Slovinskem. Tady všude byla i kláva Slovanů. Tyto rody, které sem přicházejí, nechávají své ženy a vznikají tři základní rody, které bych velmi ráda označila, aby naše dějiny byly konečně opravdu správně vysvětlovány. Já začnu úplně od počátku. Slovenská rotunda je nejstarší svatyní na našem území, která vznikla již v době Metodějově. Čili v 9. století, což se ovšem nehodí do obchodu a do krámu nikomu ze západu, aby se řeklo, že nejstarší svatyně na území Evropy, ještě tam je východní, je starší než na území Německé říše římské. Takže se vlastně vymyslelo, že ona je až 12. století. Ale když jsem zkoumala základy rotundy, tak ona tady stála už ve třetích horách, čili už má vazbu na ten rod jednorožce růže samozřejmě. Byla zbourána kataklizmatem, zůstala obvod a byla vystavěna už do éry Metodějově. Protože to jsou prostě věci, které nikdo nemůže přeznačkovat. Na vítězném oblouku je napsáno Metode fondit. Založil Metoděj. Já nechápu, je to tam ještě dneska čitelné, jak se může stát, že někdo prostě tvrdí, že přece není možné, aby někdo napsal Metode fondit a byla to nějaká taková jakoby dezinformace. To znamená, že tady vidíme, že tady vznikla rotunda v 9. století, která byla vyzdobená po vzoru byzantském jako nekropole panovníků. Potom byla krypta pohřební. Takže vidíme, že Mojmírovci, kteří vlastně vykazují svůj, o tom budu mluvit, svůj rodokmen, vlastně ukazují, že na jejich území je dochována původní genealogie, čili pořadí panovníků tohoto rodu mocného, kteří mají nejenom svoji nekropoli dole pod, prostě v
podloží té rotundy. Ta nekropole nebo ta krypta do dneška je zatloukána, ač Georgard ukázal, že tam je jaksi krypta, tak přesto všichni tvrdí odborníci, archeologové, historici, že tam žádná neexistuje, ač mám v ruce doklady, ale to jsou ty věci, které už známe z jiných okruhů. A teďka tady vlastně máme původní výmalba, byla Bohorodičky, čili Panny Marie. To je typické pro dobu byzantskou, kde máme prostě vymalovánu narození Panny Marie, čili byzantským stylem, všechno to prostě funguje. Je to úplně analogické koda v byzantské říši, čili východořímská říše se prostě ještě než před tím rozpadem, se pak stala Byzancí, dodává svoje verzi křesťanství do Evropy. My to víme, že potom se to přeznačkuje. Že? Ale co chci říci? To bylo dobré, to bylo kdyby tomu 9. 10. století, ale dochází k tomu, že vlastně začíná boj mezi rody. A teďka ty rody už konečně sdělím, jaké tam jsou rody, které mají grálské pokrevenství. To znamená, že nesou krev buď to po mužské nebo po ženské linii. Nejmocnějším a nejvýznamnějším rodem byl rod, já jim říkám, rod příčných pruhů. Mají, nesou štíty, takhle všichni panovníci, kteří jsou vyobrazeni v rotundě, nesou takové té mandlové, ty severské štíty a na těch štítech mají vymalované znaky. Historici se budou tvrdit, že to nejsou žádné znaky, že heraldika vzniká až ve Francii, v rámci výprav křížových a tak dále. Já říkám, že ne, prostě oni nesou heraldické znaky a je důvod, proč je nesou, aby se ty rody odlišily. Ty rody jsou všechny spřízněné, vzájemně se provazují. Čili v rotundě není vyobrazena jeden rod, ale provazují se tři základní grálské rody. Ten prvním jsou budoucí vršovci, kam patří Prokop, Orozie a svatý Václav po ženské linii. Druhým rodem, který se tam prezentuje, je rod Růže. Má, nese Rozetu. Ta Rozeta, tomu právě k té rodu růže mířím. Rozeta tam je několika, má tam buď osmicípou rozetu nebo pěti, to je různé. Z tohoto rodu se ještě rozrodí dva okruhy. Rod růže a rod hvězdy. Šterberkové a páni z růže. Do budoucna. To pak taky hraje v našich dějinách. No a třetím rodem, který vlastně pak nakonec zvítězí a stává se tedy jaksi nositelem té státnosti a mají vlastně panovnickým rodem a královským, je rod Bodce, to je budoucí Přemyslovci, čili Mojmírovci a budoucí moravští Mojmírovci a čeští Přemyslovci, to je jedna genealogie, kteří nesou štíty, na nich mají takový specifický bodec. Takže jim říkám pracovně rod Bodce, to jsou budoucí Přemyslovci, rod Rozety, budoucí Šterberkové a páni z Růže, a rod pruhů, to jsou budoucí vršovci. A tím máme ty tři rody jasně nasimulovaný. A teď už můžeme sledovat, jak se v té vládě střídají. Protože když došlo k tomu, že se vlastně rozpadají ty matriarchální komunity a teďka ty rody začnou bojovat o prvenství v zemi, tak logicky se stane, že oni začnou soupeřit. Ale musíme uvažovat, že vždycky se vzájemně provazují přes manželky. V rotundě máme tři fáze maleb, kde máme zachyceny všechny pravdivé naše panovníky a poznáme je podle znaků. Opakuji, rod příčných pruhů, rod růže a rozety a rod bodce. Ale oni se všichni jsou provázáni. Když to řeknu úplně zjednodušeně, jak konkrétně naše dějiny, tak my známe z dějin pouze Ludmilu a Bořivoje. Víme, že Ludmila a její vnuk byl svatý Václav. A teďka pozor, když se podíváš do rotundy Znojemský, tak tam máš jako namalovaného Bořivoje, jako rod Bodce, čili Mojmírovec, syn Rostislavův. A pak tam jsou další tři panovníci, ale teprve v pátý v pořadí je Václav. Se dá krásný podle přilby. A má, drží štít, ne s Bodcem, ale s pruhy příčnými. Čili svatý Václav není Přemyslovec, je vršovec. Po mužské línii samozřejmě, kde mužská línie určuje znaky heraldický. No a tím se musíme uvědomit, jak to teda bylo. Za prvé, kdo teda přináší do Čech červenou růži? Kdo teda je ten grálský panovník? Kam patří Václav? Proč tady máme tři rody, které se provazují a vlastně prezentují jako u vlády? Protože Slované volili knížete. To nebylo tak, že by to bylo dědičné. Oni volili. Když to zhrnu, tak svatá Ludmila je kněžkou, teďka už se konkrétně k tomu dostávám, k
která byla nositelkou červené růže. Čili po mužské linii, královské pokravenství, kněžka, která je, přichází do Čech, provdána za bořivoje, nebo ne, ani ne, dejme tomu provdána, dobře, za rod vodce. Takže vidíme teď tu postoupnost. Kněžka červené růže, ale která je zrovna vršovců, nese ale atribut bohyně červenou růži. Čili vidíme dva typy z daku. Heraldika mužská, jsou ty štíty, pruhy, bodec, růže, a symbolika kněžek. Jak jsem opakovala, tak kněžky máme po ženské linii plně královské bílá růže a po mužské linii červená růže. Čili opakují, Ludmila přichází do Čech z Moravy jako držitelka svatyně červené růže. Je provdána, provdává se za muže z rodu bodce, ale protože ví, že nebude moci už používat patriarchátu svůj symbol červené růže, tak ho vlastně symbolicky nechá použít jako heraldický znak slavníkovce, čili budoucí rod růže. Ona jde přes Libici, propůjčuje červenou růži, která je emblemem kněžek, ale kněžky zanikají. Ona předává růži mužskému rodu slavníkovců po mužské linii a začíná používat samozřejmě tedy jaksi symboliku svého chotě, bodec. Zůstává kněžkou. Praktiky, které užívá, učí všechny své budoucí následníky Alezatého Václava, který je její opravdu vnukem, protože Ludmila jako logicky zase se musí takhle, když se měla 6, měla děti, že jo? A teďka zase ona musela předat to svoje královské pokrevenství po ženské linii, takže musela vybrat zase manželku svému tedy synovi v podstatě, že jo? Aby tady ta pořád ta 100% královská linka šla. Čili proto vlastně maminkou Václava byla vybraná kněžka Ludmilou rodu růže, která předala královské pokrevenství vlastně synovi, teda vnukovi. To znamená, že ona zase vybrala kněžku rodu červené růže. A takhle vzniká taková důležitá věc. Naši králové od počátku, co známe naše dějiny, byli současně grálští nebo knížata, protože paralelně fungovaly kněžky, které vlastně zajišťovaly, vždycky manželka byla z rodu růže, neboť nesla pokrevenství. A tímto způsobem se vlastně provazovali, takže i třeba Břetislav první, jak se říká Oldřich a Božena, že Oldřich potkal u dubu jámhle prostě Boženu, a že to byla žena prostá z lidu. No logicky to byla kněžka, která tehdy už musela být utajení, že jo? A jejím synem je Břetislav. To je pokračovatel té linie. Zase vidíme vždycky takové narážky. A Břetislav se posloužil o to, aby v Rotundě byla vymalována kompletní genealogie grálských rodů. Takže vidíme, že tady jde tajná linie, oficiální a grálská. My dneska víme, že nejposvátnější relikví je kopí svatého Václava a na něm zavěšený praporec Vojtěchův s červenou růží. To je vlastně takzvaný gondafon, který vlastně údajně vlastnil slavník, čili slavníkovci. A tento významný praporec pomohl třikrát vyhrát našim vojskům mít výrazné bitvy. Poprvé proti Němcům, proti teda Frankům, po druhé proti Turkům a po třetí přemysl taká druhý na Ukresenbrnu proti Uhrům. No a pak už na Moravské pole to byla zrada a to byla vlastně vražda, tak tam už ten praporec zanikl. Tam končí naše státnost na Moravském pole. Tam už to pak můžeme rovnou odříznout. Do té doby pořád tyto rody vlastně takhle se prostě objevují paralelně. A teďka důležitá věc. Čili červená růže, která byla původně donesená do Čech svatou Ludmilou jako kněžkou červené růže, vůbec nemá znak heraldický, ale duchovní. Ona ho zapůjčuje slavníkovcům, čili budoucímu Vojtěchovi, který se ujímá toho praporce. Ale Václav nese pokrevenství, protože on má pokrevenství po linii tedy jaksi toho rodu vršovců. No a protože vršovci, rod příštích pruhů, byli nejvýznamnějším, nejduchovnějším rodem, z kterého pochází jak Prokop, tak Orozie, tak je ti jasný, proč museli zmizet. Protože byli ve třech vlnách vyvražďování. A není pravdou, že by takhle
ještě důležitá další dezinformace. Svatý Václav nebyl zavražděn samozřejmě Boleslavem. Další smyšlenka západních kronikářů, protože oni byli bratranci, protože maminka Václava byla samozřejmě vybraná kněžka Růže, maminka Boleslava byla opravdu Drahomíra. Ludmila a Drahomíra si velmi dobře rozuměli. Ludmila a Václav si velmi dobře rozuměli. Ludmila a Boleslav si velmi dobře rozuměli. Či není ani pravdou, že by Ludmilu zavraždila, nechala zavraždit Drahomíra. Čili vidíme, že toto všechno sepsal Kosmas na objednávku, aby vyrobil prostě mýtus, kdy vlastně my jsme tady vzájemně teda jaksi přešli dobrovolně na západní formu křesťanství, protože svatý Václav byl orientovaný na Byzanc, když přichází z Moravy. Ludmila na Byzanc. A dneska jsou to pro nás nejvíc katolickí svědci. A kdo teda zavraždil Václava? To bylo na objednávku ze Saska. To bylo objednávka, jako dneska všecko. Prostě z toho sektoru, toho saského prostoru. Takže tím chci říct, jako, že my jsme vždycky byli vystaveni tomu tlaku toho germánského vlivu, jak jsme na té hraniční zóně. A tady se bojovalo o orientaci. A o co se sem šlo? No takovou nadvládu nad námi. My jsme stali Čili lénem. Chtěli se ujmout strunu. Tak, samozřejmě do Evropy, tak co dneska dělá Evropská unie? Potřebuje prostě otroky. A do jaký míry se jim to podařilo? No, takže se stalo, Čechy stali lénem říše. Ještě Karel IV. je vlastně kurfiřtem říše římské, že jo? Takže ono to takhle tady začalo. A z Václava teda oni udělali slabucha, který se nakonec podepsal teda tu jako lenní povinnost tedy. Takže když to řeknu zjednodušeně, tak vlastně tímto elegantním způsobem přeznačkováním našich dějin, že vlastně udělali tady jaksi bratrovrha z Boleslava, nám naznačili, že my sami jsme si vlastně takhle jaksi pomohli takovému jakoby také degradaci. Ludmily udělali prostě prabábu, která byla nejkatoličtější na zemi a vedla Václava ke katolické víře. A potom víme, že Ludmila byla knižka Červené růže, která učila praktikám kněžek, jak Václava, tak Boleslava. Že je uznávala jak Drahomír, tak Boleslav. Že Boleslav a Václav nebyli bratři, to byli vlastně bratranci, protože Boleslav byl rodu Bodce, jak se ukazuje v Rotundě, kdežto Václav byl rodu Pruhu, čili byly to úplně jiné rody, byly zpřízněné. A navíc, když se podíváme do Rotundy, kdo pak nastoupil po vraždě Václava, kdo si myslíš? Kdo pak měl zájem nastoupit po Václavu? Samozřejmě rod Růže. Slavníkovci. Takže vražda Václava byla zinscenovaná z okruhu slavníkovců, kteří spojili ze Sasy. A už chápeme, proč Vojtěch svatý byl tak oblíbený v Římě. Stal se biskupem. Byl to hlavní vyslanec papeže z Říma. Takže vidíme tady už to rozdělování. Že Červená růže stala vlastně nástrojem slavníkovců, kteří dostali jako za propůjčenou, zneužili ji. A největšími, kteří zneužili Červenou růži, byli Rožumberkové. Ty byli schopni nechat vlastně intrikami vyvraždit původní držitele Červené růže i Bílé růže, aby se sami ujali vlády. Čili vidíme tady tu, že vlastně tady se to celé už rodí na počátku. Opakuji, Ludmila zapůjčila slavníkovcům růži, protože věděla, že ona jako kněžka nemůže používat symbol. Zapůjčila, aby byly dva rody vybavené symbolikou. Ti vršovci měli samozřejmě své symboly. Ty pruhy si byly grálské linie, tam byly červené pruhy, ale modré pruhy. A tím pádem vlastně tady dochází k tomu, že rod slavníkovců selhal, jako grálský rod, který vlastně byl držitelem zapůjčené Červené růže, zneužil tento znak a proto nakonec vyhráli Přemyslovci ten souboj tří grálských rodů, protože byli z těchto tří rodů vlastně, řekla bych, nejvíc vybaveni k tomu, aby obstáli. Jo? Bohužel vršovci byli postaveni na ženské grálské krvi. A díky tomu, že začíná patriarchát, tak holt ustoupili. Rod Bodce, čili budoucí Přemyslovci, měli opěrný systém prastaré genealogie Mojmírovců, logicky pokračovatele, takže ty byli předurčeni. A rod Růže, který byl také vyvolen, selhal těmito zákeřnými činy, který vlastně začal už Vojtěch.
Takže tady chápeme, a zajímavá je taková ta přesmyčka, že vlastně hlavní teda jakoby relikvie je spojení vojtěchovské červené růže a kopí Václava, jak jsem o tom mluvila. Tato relikvie byla nalezena v kostele svatého Václava v Vrbčanech, což je vlastně poblíž staré Boleslavy. Zajímavá historie v tom smyslu, kdy vlastně, když král Vratislav, ne Vratislav II, já nevím přesně který, jak si daroval vyšehradské kapitule majetky okolí středních Čech Vrbčan, tak najednou se zázračně objevila v podzemí toho kostela velice významná relikvie kopí Václava a praporec Vojtěcha na žardi. A toto pak bylo právě vezeno do těch bojů vlastně proti Turkům, proti Uhrům. A vždycky bylo zázračné vítězství, protože ta standarda byla spojením dvou vlastně grálských motivů. Toho kopí, toho bodce, a toho té růže červené. Ta bílá růže bohužel ta šla do ústraní, ale v době Karla IV. A Přemysla Otakara II. Hlavně se znovu objeví na scéně, protože ta bílá růže je plně grálská. A tady vzniká další historie, která je dlouhá, kolem svaté Vilemíny a kolem rodu růže a templářů a svaté země, protože a tady právě nastává ta vazba na ty korotany. To je ta historie, to je na dlouho. Já nechci zmást teďka v jednom rozhovoru tolika informacemi, ale ta hlavní je pochopit vazbu Václava, že není to tak, jak nebyl zabit. Ludmila vychovávala. Jo, tady jsou hlavní otázky toho, aby se vědělo, že nebyl z rodu bodce, že Karel IV. Se pokusil, ale to je důležité, Karel IV. Se pokusil to všechno dát do té harmonie, jak to bavíme. Pokusil se vlastně z toho Václava, z té Ludmily, vidíš vlastně, že se vybrala právě tyto dva nejzásadnější, vlastně znovu vytvořil ochránce naší země a spirituality. Již neznal přesně možná tu historii, ani nemohl třeba ji úplně uvést, protože ty kronikáři tak to zapsali. Tak přesto se mu povedlo Karlu IV. Z toho svatobáclavského motivu a z té Ludmily vytvořit novými legendami obrovský štít ochrany naší země a s tím souvisí Paládium české, které vlastně byl vlastně Paládium země české je hlavním ochranným motivem, které se byly v držení Ludmily a Václava a Prokopa svatého. Takže vidíme, že Prokop bohužel díky tomu, že byl na straně byzantských mnichů slovanských tak a ty byly vyhnáni, tak je tak trošku v ústraní. Václav byl přijat a Ludmila byly rekatolizováni, aby měli tu podobu těch potřebných svědců, ať se nemají nic společného. Ale Karel tady se pokusil jako poslední jim dát tvář patronu země, kdy vlastně jim nasadil tu optiku, že opravdu drželi tu spiritualitu v tom původním modu. On už nemohl samozřejmě úplně přesně nasměrovat tu spiritualitu, jo? Ale i tam dokonce samozřejmě drží myšlenku, že nechal zavraždit vlastně Boleslav Václava. Ale to jako není tak důležité jako ta myšlenka toho odkazu, té ochrany. A s tím souvisí právě Paládium. A možná až také, já vím, kolik už asi už hodně pokročilý čas. Poslední taková informace, chci říct, že vlastně Paládium země české patří k nejsilnějším ochranným motivům. Co to je vlastně? Paládium země české vlastně Ludmila, když jako knižka přichází do Čech, z Moravy, severní, jako držitelka červené růže, tak sebou nese křestní dar. Ona byla pokřtěna samozřejmě Metodějem, protože ty knižky, to známe, ta historie dána, prostě ty knižky přecházejí na křesťanství, co vlastně není jiná možnost. A ono navíc jako v tom způsobu té byzantské církve a v tom slovanském sektoru to nebylo nic proti ničemu. Prostě to bylo pouze jako nová tvář stejné spirituality. Tak ona přijímá od Metodě vlastně speciální křtící pás. A ten křtící pás má sponu. A na té sponě už se objevuje symbolika právě toho paládia, toho ochranného teda symbolu. A tento pás křtící se pak stává vlastně nástrojem úcty ve staré Boleslavi. Že? Po smrti Ludmily se samozřejmě zcizeno, ale pak se dostává k Václavovi, ten ho ještě drží. A jako posledním držitelem vlastně, jako ještě předtím pak ten pohyb, já jsem pozoroval, sledovala teď dál a to nebudu vyprávět, se dostává ještě do držení teda Prokopa. A svatý Prokop ještě to svaté Paládium udržuje vlastně v ochraně v kryptě zaniklého kláštera benediktinského ve ostrově Udavle. A pak se to vlastně ztrácí s tím vyhnání těch slovanských mnichů z naší země, oni to odvážejí a pak se dostala zpátky do další země se až s Přemyslem Otakarem II.
Můžete říci, že to jsou vlastně základní ochranné atributy, je vlastně hymnus, je vlastně svatý Václav a jeho ochranné kopí, červená růže, Ludmila, její symbolika kněžky jako červené růže a samozřejmě k tomu s tím související legendy o tom, jak vychovávala a učila vlastně Václava staré víře, jak to bývá. Třeba jestli vzpomínáš se na film Mlhy a Valen, tak tam taky učí Vivian samozřejmě staré víře, ještě Artuše, protože nechtěla, aby zanikla tato víra těch bohyní. No a to se pak dostává vlastně do těch legend, už teda v tom křesťanském nastavení. Takhle bych asi viděla vývoj toho grálu, hlavně potřeba pochopit, že naše země prostě mají přímé grálské linie, které šly přímo prostě z toho východu přes oblast slovansko-byzantskou. A vůbec není potřeba se vztahovat jaksi ani k Avalonu, ani tedy jako, ale zase musím zdůraznit, že Skotsko, a samozřejmě tyto země kalické, jako třeba Avalon, nebo mezi náma ten Tintagel a ta artošovská legenda se vztahuje nakonec stejně k Melrose, zase ke Skotsku, a ne, možná, že i k Tintagelu a východní Anglii, ale anglosasové nemají s grálem nic společného. Jedině se to, že se pokusili to nějakým způsobem sebe jako nasadit tu energii, ale oni tak není jejich, prostě není jejich role. Role je teda ta keltská, ten odkaz té bílé růže, skotské bílé růže mě fascinuje a tam hlavním takým klášterem je Melrose, to se vidí v růži. A to je poslední štace, kde vlastně ještě můžeme sledovat stopy té keltské oblasti, než ta Angličané to Skotsko úplně nás odročili. Podobně jako nás otročili samozřejmě Germáni. Ale to je právě to, že my teď jdeme zpětným chodem a teď se právě očekává, a to je ta moje role, uvědomit národ a lidi, že vlastně všechno se otevírá, že vlastně tyto energie nastávají, je potřeba to uvědomit si, přijmout toto poselství a já očekávám právě i to znovu spojení z těch mužů z toho západu, z té keltské oblasti a těch žen z toho východu v té Středozemi, a nastal nějaký prostě nějakému jakoby obrození té myšlenky toho původního teda nastavení těch svatých odkazů, protože totiž ty odkazy těch hvězdných národů, poslední táble, teda, to jsou z jednorožce, je prostě dáno historicky, to se nemůže nechat jaksi zaniknout. To je tak nabitý informacemi a tak novými informacemi, že myslím, že diváci to budou ještě hodně dlouho zpracovat a několikrát si to budou poslouchat, aby... Je to hodně. Já mám zkušenost, že vždycky diváci si to musí poslechnout několikrát. Přesně. Je toho moc a já jsem to možná dala všechno najednou, ale já jinak neumím, protože jak píšu tu knihu, tak já to vlastně celý jako prostě prožívám a mám velké pomocníky, kteří mi pomáhají ty věci vlastně ověřovat. Je to tak pojištěné ze všech těch duchovních míst a samozřejmě i spolupracovnických míst, že vlastně si myslím, že pokud jsem někdy něco tlumočila, měla jsem tam třeba takovou nějakou, jestli si už jako moc nefabuluju, nebylo to nikdy moc, vždycky tak jako nějaká, tam vždycky nějaký to procento unikne. Ale já jsem tak o tom už přesvědčená, že to vlastně tak, jakoby, když vydává člověk informace vlastnímu národu, tak už se nemůže dovolit tam mít velkou odchylku, jestli mi rozumíš. Tak co bych řekla úplně na závěr, aby to celé dostalo takovou tu jakoby, řekla bych, symbolickou hodnotu, tak je potřeba si uvědomit, že nic není zapomenuto. Vše zůstává zaznamenáno v různých třeba i skrytých formách. A pro nám se dochovala opravdu ta překrásná, ten mýtus o dámě s jednorožcem. A ten mýtus má egyptské kořeny, kde vlastně to, já to znám doby Ramese II., kdy vlastně on popisuje, jak lovci pronásledují bílého jednorožce, který nachází tedy jaksi azyl nebo údnik nebo ochranu v klíně zlaté bohyně. A to je symbolika spojení principu roh a růže, čili grál a růže. Ten grál můžeme tady symbolizovat tou mužskou a tím aspektem toho rohu, že jo, ten symbol a bílá barva a ta růže, červená Mariánská, bílá Máří Magdalena, případně obráceně, proto jak to člověk prostě nazře. A ta celá, ten mýtus se potom dostává do podoby tedy až křesťanské. Tady vidíme, jak vlastně to křesťanství vychází z toho Egypta, že nemá nic společného s tou oblastí judaistickou. To je všechno jenom manipulace. Já vůbec nesouhlasím s tím, že by křesťanství mělo nějaké židovské kořeny. To je naprostý výmysl. A navíc, když nebyla ani žid. Takže to bych taky chtěla zdůraznit. A chci říct ještě jednu věc, že vlastně tady ten mýtus hovoří o tom,
Základní jsou dvě legendy. Jedna hovoří o tom jednorožci, který je pronásledován lovci, je zabit. A ač zabitý, je nesen živý do hradu. To je ukázka toho, jak ty hvězdné výsadky prostě bojovaly o přežití, protože jednorožec musí prchat. A hlavními tedy jaksi hvězdnými pronásledovateli byly civilizace z hvězdí malého velkého psa. Takže tady vidíme i mýtus hvězdní, jak vlastně musí prchat jednorožce pro následování hvězdné válce obyvateli z malého a velkého psa, hlavně teda malého psa. To byla velice negativní civilizace, tam jak si prostě působili, které se tady taky u nás objevují. A onač je zabit, tak přesto přežívá na zemi, jako ta vlastně symbolika vzkříšení, reinkarnace. No a druhý ten okruh, který je, se týká teda bohyně, je, kdy vlastně, jak jsem řekla, že teda jednorožec je společně s dámou takzvané zahradě uzavřené. Ta zahrada uzavřená symbolizuje jasný ráj. Tam sedí Panna Maria, už teda v té době Máří Magdalena, která drží ten roh symbolicky jaksi spojený se sebou v té rovině tady plodnostního aspektu. A tady vidíme vlastně spojení těch dvou, toho mýtu té bohyně a toho tedy jaksi duchovního tedy symbolického mužství. A to je ten odkaz tohoto, že vlastně stejně ta symbolika spojení principu na duchovní úrovni není úplně třeba v rovině fyzické. Ale podobně jako se nemůže člověk prostě úplně odevzat do té hmoty, v té duchovní rovině vždycky nakonec ta idea zvítězí. Když se protiskne do té hmoty, toť otázka. Ta časoprostorová linka není prostě úplně zřejmá. To je otázka, jak lidi poberou tyhle ty věci, ale ta idea je tak mocná, že se jednoho dne prostě prosadí, pokud si lidi sami nezničí svůj trenažér, svoji zemi. Takže bych apelovala, abychom si tu zemi nezničili. A abychom si prosadili to nejlepší, ten duchovní grál, to poselství grálu. Aby se nám protisklo co nejdříve. To znamená to ženské energie. To znamená, že musí dojít k spojení principu, ale pod duchovní, jaksi duchovní inspirací ženského principu. Ano. Říkám inspirací. To je pořád to, co řeší se, že kdo, tady nejde o boj principu. Tady je o to, že mužský princip jednoho dne musí nazřít vysokou frekvenci ideje, která má ženskou formu. A není to o mužích a o ženách, je to prostě o té frekvenčním pásmu ideji a hmoty. Přesně. Muž je hmotná substance, žena je duchovní substance. A nehovořím o mužích a ženách, hovořím o tom přijetí principu. Přesně. A to je celé. Dokud to nenastane, tak pořád tady bude boj, boj, boj. Ale já cítím přímo v kostech, že se to konečně už láme a že ten mužský princip přijme tu vysokou frekvenci toho ženského principu, tu myšlenku, kterou ona nese. Duchovní a rytíři, pak tady bude mír na zemi. Duchovní rytíři, kež by se už v větší míře objevily. Samozřejmě vidíme první vlaštovky. Věřím, že už se někde šikují v Blaníku nebo v Klimentku. A už jsou prostě před výjezdem. Ano, přesně tak. Počkám si na ně, doufám. Čekáme obě dvě. Ani já ani nevím, jak bych ti měla poděkovat, protože to, co jsi dneska otevřela, to téma je nejenom, že extrémně aktuální. Právě. To vidí jenom ten, kdo opravdu se tím nějakým způsobem zaobírá, nebo to aspoň cítí. To bylo to hlavní, aby to bylo aktuální, protože já nechci hovořit o situaci v zemi v současné době, dekadence na vrcholu. Ne, tady musíme mít té inspiraci k tomu počátku, kam se máme dostat. Ano. Ne z čeho se máme dostat, ale kam se máme dostat. A my musíme začít s tím narovnáním historie, jinak se nikdy neuzdravíme. Vlastenectví, hrdost, vědomí, vlastní ceny, slovanský původ, samozřejmě keltsko-slovanský původ. Proč jsme tady právě teďka v této zemi, tady v této etapě? Ano. Co tady děláme, kam jdeme, jaký má úkol naše duše? To vše je zatím skryto. Moc ráda si tě pozvu s novými tématy, ale já si myslím, že to bude navázání na dnešní téma. A těším se taky na tvoji novou knihu. Mm-hmm. Určitě ji představíme divákům. Takže šířme blaho, dobro, světlo a moc ti děkujeme. Já taky děkuji za pozvání. Zdravím všechny.